Vracím se po 18 letech, spousta věcí se tady změnila, spousta věcí je trošku jiných, ale myslím si, že Ostrava je Ostrava, vždycky je nějaká svá a doufám, že zažiju to, co jsem tady zažíval při mém posledním angažmá, takže už se na to těším. Tak rozhodnutí bylo rychlý a možná, že je dobře, že bylo rychlý. A co se týká toho mého rozhodování, samozřejmě vy víte moc dobře, že jsem tady zažil před těma x rokama spoustu let a byl jsem tady už jako hráč, jako dorostanec, potom jako trenér od různých kategorií až po mužstvo a v roce, doufám, že se nepletu, 2004 jsem tady zažil úžasnou sezónu, takže vlastně to rozhodování bylo jednoduché, když někteří psali spoustu věcí, které nebyly úplně pravda, že jsme se nemohli domluvit, bylo to úplně jednoduché a myslím si, že jsme byli domluveni hodně rychle s majitelem a domluvili jsme se víceméně hned, takže prostě to rozhodování bylo snadné. Tak manželka mi do fotbalu moc nekecá, takže to rozhodování bylo víceméně na mě. Samozřejmě já jsem to spíš bral jako pro sebe někam, že se vracím někam, kde jsem zažil úžasnou atmosféru, kde jsem zažil krásné roky a já nevím, možná Baníku něco dlužím, takže říkám z toho pohledu. To rozhodování doopravdy bylo hodně jednoduché, domluva s majitelem vlastně byla taky hodně jednoduchá, protože jsme byli domluveni víceméně hned, žádný smlouvání jako nebylo a prostě to tak asi mělo být. Já si myslím, že jsme si měli na začátku sezóny dávat cíle, které by měly být postupné. Já si myslím, že Baník letos nesklamal, protože postoupil do první šestky, což si myslím, že je celkem úspěšná sezona. Já spíš chci na to navázat, chci postoupit do první šestky a potom se můžeme bavit o dalších cílech, ale první ten krok by měl být navázat na letošní sezonu a potom uvidíme, jaká bude výchozí pozice a co si můžeme potom říct třeba po té základní části, která když dopadne dobře a postupíme do té první skupiny, tak určitě bylo dobře a pak se bavme dál. Baník si hlavně prošel hodně složitým obdobím. Já si myslím, že tady po roce 2004, kdy byla euforie, kdy vlastně se uhrál titul a kdy to vypadalo, že Baníku se nemůže nic stát, tak si Baník prožil podle mého názoru určitýma rokama, které nebyly úplně asi podle představ jak majitelů, tak i fanoušků. A naštěstí se to trošku obrátilo v určitým období a Baník zase se pomaličku, ale jistě šplhá do těch pozic, který by měl mít, nebo já jsem přesvědčen o tom, kde by se měl pohybovat a doufám, že to bude trvat delší dobu, ne tak krátce, jako to bylo v tom roce 2004, když se uhrál titul a pak ten pád byl strašně rychlej a možná ty postupní kroky jsou mnohem důležitější, které mají nějaké pravidla, aby se na to mohlo navazovat v dalších letech a já doufám, že ten klub je stabilizovaný a jde touto cestou, takže doufám, že to bude v pořádku. Určitě jednáme o nějakých změnách, určitě už máme domluvený některý hráče, ale to si myslím, že otevřeme spíš až na prvním tréninku, kdy už to bude všechno udělané, dokonce zatím víte sami, že většinou, když se hodně mluví, tak potom to není ku prospěchu a většinou se potom spousta věcí zadrhne, takže to jsou věci, které ještě nechceme úplně říkat naplno, některé možná už víte. Ale určitě chceme kádr posílit, vypadá to, že nikdo nadejde, což si myslím, že je taky důležité, aby prostě ta stabilizace toho kádru nějakým způsobem byla a myslím si, že i ten kádr, jak už jsem řekl v minulé sezóně, prokázal svoji kvalitu, ale pokud se chceme posouvat, tak samozřejmě jsem rád, že nějací hráči by ten kádr měli doplnit a doufám, že Baník se posune ještě o kousek výš. Tak já mám představu takovou, že hráči, kteří sem přijdou, musí chtít jít do Baníku. Jako není to, že to není situace, kdy ve spoustě klubech je to třeba tak, že tam někteří hráči jdou jenom, že tam jdou. Když to já chci, aby ty vazby k tomu klubu byly trošku větší a Fridas podle mého názoru to splňuje, protože má určitě vazby tady na Ostravu a na Baník, takže to je dobře a už jsem s ním komunikoval a myslím si, že i on se na to angažmá těší. On to měl ve Spartě trošku těžší, myslím si, že teď si tu pozici v Baníku vytvořil dost silnou, protože v těch posledních zápasech vlastně hrával pravidelně a hrál velice dobře. Takže z mého pohledu určitě je to hráč, který má silnou pozici a já budu rád, když tu svoji pozici jenom potvrdí. Protože tou kvalitou, kterou teď v posledním období měl, tu kvalitu potvrzoval.
Tak neporážel, na druhou stranu, já si vzpomínám, že tady tuším někomu hodně zkomplikoval ten minulý ročník, takže oni sice neporáželi, ale když v těch zápasech prostě byl plný stadion, což já osobně beru, že to bych chtěl dokázat, aby zase fanoušci chodili v takovém počtu jako v roce 2004, aby naplňovali stadion, aby byli spokojeni s tím, jak Baník hraje v domácím prostředí, takže to si myslím, že je takový ten začátek. A aby samozřejmě těm favoritům, kteří sem třeba přijížděli a hráli o titul a nakonec jim Baník to překazil, tak to si myslím, že jsou zápasy, které potom ten klub posilují a to mužstvo se posouvá a pokud se nám to bude dařit naplnit a ještě uhrávat dobré výsledky s těma top mančaftama, tak samozřejmě to je ta cesta, kterou asi Baník chce jít a která byla hodně příjemná, ale samozřejmě všechno se bude rozhodovat na hřišti a já bych jenom do toho cestou chtěl poprosit fanoušky, aby se vytvořili atmosféru, kterou jsem tady zažil před těma x rokama a bylo by to úžasné, kdyby nám v tom pomohli. Tak já určitě nejsem poslední díl v té mozaice, určitě těch dílů musí být strašně moc, aby si to všechno sedlo a aby to prostě fungovalo. Myslím si, že první díl byl majitel, který ten klub nějakým způsobem stabilizoval a po tom období, který tady bylo, ten Baník už zase je braný jako silný mužstvo, který je stabilizovaný a který prostě funguje. Samozřejmě i ten kádr se nějakým způsobem obměňuje do kvality právě tím, že ten klub funguje. Takže ti hráči tady chcou být a chcou sem přicházet, protože ví, že ten klub má nějaký směr. A pokud se mi podaří jako trenerovi to ještě posunout třeba na hřišti, když já se opakuji, já si myslím, že Galásek tady odvedl velice dobrou práci a určitě ta sezona v tom minulém roce nebyla vůbec špatná. Tak samozřejmě já bych chtěl, aby se to potom ještě posunulo možná trošičku dál, ale tomu musí být spousta věcí. Já si myslím, že těch kroků v poslední době správných bylo tady udělané spousta. A já věřím, že se vlastně dostávám do mužstva, který nebo do klubu, který funguje a budu chtít pro to udělat maximum, aby byl úspěšný. Tak Barry on objedná oprava, on už tam vlastně víceméně má zdravotní problémy a víceméně končil, ale Laštýho, jak říkáš sám, jsem tady zažil v tom období, kdy přestoupil z Karviné do Baníku a pomohl nám vlastně k tomu titulu, který byl. Jinak já už ty hráče neznám, protože jsou to většinou potom mladší kategorie. Některý jsem potkal i třeba v jiných týmech, v kterých jsem trénoval. Ale samozřejmě určitě to je o tom, že já s těmito hráči budu chtít se bavit a určitě budu chtít i ty zkušenosti, které teďka tady mají z Baníku, ale myslím, že Lašty to zažil strašně moc, který mi může i těchto těch věcech pomoct a vůbec nebráním tomu, abychom spolu nějakým způsobem komunikovali, takže jsem rád, že tady ještě Lašty je, jsem rád, že prostě je to člověk, s kterým vždycky jsme si dokázali říct o fotbale spoustu věcí a doufám, že to bude pokračovat. Těším se já, ale já si myslím, že se těší všichni fanoušci Baníku, že přijdou na mužstvo, které patří v Evropě k těm mužstvům, které hrají pravidelně evropské poháry, takže přijede soupeř, který nás prověří, který určitě má jméno a je to úžasná pozvánka před ligou, takže z toho pohledu si myslím, že se mají fanoušci na co těšit. Přerov. Byl to hrozně jednoduchý, kromě teda Ulehlý, který přišel jako novej, tak vlastně ten realizační tým zůstal celý stejný a jak už jsem jako řekl, já si myslím, že ta sezona minula byla jako velice dobrá a byl to vlastně součástí toho realizačního týmu, který tady fungoval, protože kdyby nefungoval, tak určitě se ty výsledky v té minulé sezóně neurály tak dobrý, takže nebyl důvod, abych něco měl měnit nebo do toho zasahoval, takže tady z toho pohledu prostě tak je. Pana Ulehlu, protože prostě se tady rozdrobalo o určitých asistentech a padlo jméno pana Ulehly, který si myslím, že je zajímavý fotbalový odborník, který má něco i za sebou, co se týká té trenérské praxe, takže z toho pohledu jsme hledali trenéra, který už tady kdysi byl i v tom, že ho vyhledávali pro jakože trenéra tuší mládeže, takže ten klub zná i z toho pohledu dlouhodobě, takže ta volba padla víceméně nebo byla jednoduchá a rozhodli jsme se pro toto řešení. Samozřejmě já jsem s ním nikdy nepracoval, ale pokud spolu sedíme, tak se bavíme o fotbale podobně a myslím si, že spíš se budeme poznávat, co se týká té praxe víc teďka, ale je to trenér, který už má něco za sebou, není to trenér, který by skončil
střelím třeba hráčskou kariéru a najednou skočil jako trenér, tak samozřejmě, že v tom je to trošku jiný. Je to trenér, který už vedl jako hlavní trenér z mužstva, takže si myslím, že to bude úplně v pořádku. Jako pan Caplar, jako víte, co píše pan Caplar. On samozřejmě má spíš takový sklony, spíš být právě ten manažer. Možná o něm jako spíš čtu jako člověkovi, který má velice dobrý přehled o fotbale a vidí ten fotbal spíš možná jako manažer dneska než jako trenér. Takže samozřejmě ta funkce v Anglii a nebo někde tady v těch státech je trošku jinačí a vím, že se mu tady toto řízení klubu líbí. Já možná se ještě trošku víc cítím na tom hřišti, jakože manažersky si myslím, že je tady dostatek zkušených manažerů a lidí v klubu, kteří tu svoji práci udělají. Samozřejmě souhlasím s Pepou v tom, že určitě je spousta věcí, do kterých musíte zasahovat, nebo měli byste být přizvaný, abyste do nich mohli zasahovat, to určitě ano. Určitě se s těma lidma o tom bavit budeme, ale že bych chtěl být jenom bílé košily celý týden, to se mi ještě nechce. Já jsem to netočil, to točili tady pánové. Já jsem si zahrál, byl jsem tam komparz trošku. Tak já si nespomínám, že bych vyloženě takový vstup na tom internetu měl takový jako Baníku. Je to samozřejmě hlavně pro fanoušky a pro lidi, kteří fandí Baníku, kteří se na to rádi podívají, takže pokud to měl úspěch, tak to jsem rád, ale to gratulujte někomu jinému. Já jsem tam byl spíš jenom jako do počtu a kam mě postavili, tam jsem šel a tak, takže já jsem to jako zažil poprvé a bylo to příjemné. Tak já jsem hlavně rád, že se podařilo domluvit s lidma, kteří mají na starost tyto stadiony, že můžeme trénovat na Vazalech, což samozřejmě si poděkovat touto cestou, že nám umožní to trénování na Vazalech a nemusíme tolik cestovat, jako to bylo v minulosti, takže teďka bych chtěl říct, že opravdu jsem nadšený z toho, že se asi našla nějaká společná řeč s vedením města nebo s lidma, kteří to mají prostě na starost, takže bych jim touto cestou chtěl poděkovat, protože to je i součást toho, abychom byli úspěšní, když si budeme držet všichni s Baníkem, tak si myslím, že to potom prospěje všem, jak těm lidem, kteří o tom rozhodují, tak nám. A co se týká Baní Bazalu, tak samozřejmě změnili se strašně moc, protože to je samozřejmě trošku jinak, než když jsem tam byl já. To ještě byly dole pokoje pro dorostence a pro některé hráče a mužstva, kteří tam tenkrát přebývali, tělocvična tam byla a spousta i gól, restaurace gól a spousta jiných věcí. Takže samozřejmě vidím, že to je obrovská změna, že to je trošku na jiné úrovni a i ten stadion jako je připravený na to, pokud tam budeme trénovat, což doufám, že budeme hodně, na to, abychom tam prostě měli ten servis co nejlepší. Takže určitě Baník nebo Bazaly splňují teďka to, co všechno, co je třeba k tréninku a k přípravě k toho, aby to mužstvo bylo dobře připravené na ligu. A ještě jednou díky, pokud nám město vyjde tady v těch věcech stříc, tak jim chcou touto cestou poděkovat za vstřícnost, kterou teďka má. Já si nemyslím, že menší tlak. Samozřejmě, že vím, jaký jsou fanoušci Baníku. Já jsem to zažil tady pár let, když jsem spolupracoval s Erichem Svěrtňou a s Frantou Komňackým, takže vím, že ty nároky fanoušků jsou mimořádné. Na druhou stranu, pokud se mužstvu daří, tak ti fanoušci jim to vrací ve spoustě plusových věcí, které potom byly, takže já jenom věřím tomu, že to tak bude a že fanoušci nám pomůžou a už jsem to říkal na začátku, když si vzpomenu na ty roky v roce 2004, tak my jsme doopravdy hráli ne ve 12, ale ve 13 lidech, protože ti fanoušci tenkrát byli úžasní a přijet na Vazaly pro každého soupeře bylo hodně složité a byla to úžasná atmosféra. Myslím si, že Baník vždycky bylo mužstvo, kde hrávali odchovanci, kde dostávali prostor hráči, kteří prošli tou akademii, někdy to bylo víc, někdy míň. Samozřejmě je to o kvalitě těch hráčů, kteří jsou. Já si myslím, že tady dneska je nastavená taková ta volba, že by to měli být hodně odchovanci, samozřejmě doplnění třeba o hráče, kteří se to nějakým způsobem doplní. Já si myslím, že to v Česku je to ta nejsprávnější cesta. A je jedno, jestli to děláte tam nebo tam. Myslím si, že to tak je. Určitě jsou a myslím si, že to prokazují vlastně jako v Bčku, ale samozřejmě já se budu teďka trošku opakovat. Musí prokázat tu kvalitu. Jo. Neznamená to, že se můžete zaměřit jenom na ty odchovance, protože všechno má svoje nějaké limity a určitě
si vzpomínám na období tady právě v tom roce 2004, kdy tady hrála spousta odchovanců, ať už to byl Pavel Besta, Matušovič, Lašty, Bystroň, jo, kdo ještě? Mario, takže když se potom podíváte na tu mistrovskou sezonu, tak tady možná půlka mužstva byla odchovanců Baníku, což se nestává tak často, aby tolik odchovanců hrálo v mužstvu, která kromě Sparty, která teda v minulém roce to měla stejný. Takže z toho pohledu je to správná cesta, ale samozřejmě potom to musíte doplnit těma Heinz, Látal, jo, a takový ti Čígy se tenkrát vrátil vlastně z Německa, Čížek, takže prostě potom to musíte samozřejmě doplnit i těma zkušenýma hráčema, Bolfič, kteří potom tomu potom dají ještě takovou tu nástavu a potom najednou se hraje o titul a všechno to prostě sedne a klapne a je to potom super. Vím, že tam probíhaly nějaké jednání, ke mně se teda nedostalo úplně všechny informace, ale mám nějakým způsobem informaci takovou, že by měl zůstat a že by měl dál působit Baníku, což samozřejmě je určitě pro ofenzivu Baníku strašně důležité. Já to řeknu, jak to je, vždycky to je o výsledcích. Fanoušci vás budou držet, když budete mít výsledky, samozřejmě, když nebudeme první, ale budeme třetí, tak si nebudou stěžovat, když budeme desátí nebo dvanáctí, tak si budou samozřejmě stěžovat ještě víc, ale prostě to tak je. Všichni víme, že Baník je mužstvo, který chce hrát do ty nejvyšší příčky, chce určitě se zase dostat tam, kde býval, nebo kde historicky patří, takže z toho pohledu určitě ano. Kdyby to tak nebylo, tak možná bych ani tady nebyl, takže já tomu věřím, že to tak bude a doufám, že se to podaří a Baník se vrátí tam, kde ho všichni by chtěli mít. Samozřejmě je vidět, že to je historie top klubu. Jo? Když se podíváte vlastně na ty všechny věci, na ty různé informace, které tady jsou v Baníku, tak se ukazuje, že ten klub má úžasnou historii a úžasný hráči, kteří vlastně v tom, a trenéry, kteří v tom klubu pracovali. A lidi samozřejmě, já teďka to chci spíš jako říct, že to vlastně je vlastně historie celého klubu a spoustu lidí, který si zasloužil, že ten klub je dneska tam, kde je. Samozřejmě i se svýma plusama a minusama. A já doufám, že tady přijde spousta dalších informací v dalších letech, které budou, tak jako vidím třeba před sebou, vidím pana Hramčíka a poháry a tituly a tak dále, takže to by bylo úplně super.